zařadím ještě, aby se to pohlo. Metr za něho vůbec. Ale dělá nějak to dobré. Imagina, je někdo hrát. Od vás ještě někdo věkem žádný v kaši. Prosím, je tam... Tomáš, se chůrek. A hraje se single na dva nebo na jeden? Starší já. Starší já, ještě na jeden. Teda už na jeden. Minulý rok to hrálo na jeden. Jo, říkal. Tohle hraje.
zabít. Kdyby tam měl Mára flašku, tak už lidi. Ideální sety. 5-0. 5-5. 10-5. Jdou pětiletka. Další kámo jsem se připravil čas pro C a dovolí B. Leva, zaber, pojď. Jdeme, jdeme, leva. Počíte C. Jde mám se tam B a pracujeme na šok C. Žrantuku! Jdem levas. Na kurz číslo 1 se připraví Šavčík Benešov A, Modřice C. Ať
Hej. Nějak divně bliká a to změní. No, volno.